Takže ču z lidi. Já si krizi TV, anebo Landy, podívíš, že nikdo tě nevidí. A teď je challenge, že já budu jíst rohlík a mi to tak budou to počítávat, protože on nebude jíst, on nechce a jdeme na to. Takže 3, 2, 1. Nebo odběr a zatím čus!